Evet, bir Çek Cumhuriyeti'nde bir etkinlik herhalde. Herkesi bir yere sportovní zážitek, sportovní výkon a budeme fandit trošku, doufám, že povzbudí do závodnictví. Favoritkou rozběhu v prvé dráze Kateřina Weberová, 8.54 v Olomouci. Z Dolního Bukovska, to je dráha číslo 3, 8.96 zalezla letos v Olomouci na kvalifikačním závodě. Teď tedy Kateřina Weberová, 8.56, nejrychleji z této čtveřice, druhé podvažící většině věže. Už se chystá další čtveřice, pojďme si ji představit. A tam se nám představí Zdena Novotná ze Skutče, Nikola Polová z Příštpa, Kamila Krejčí z Morkovic a Lucie Martáňová z Topolán. Představte si, všechny čtyři před týdnem reprezentovali české barvy na mistrovství světa. Nejlépe na tom byla Kamila Krejčí, ta poběží ve třetí dráze. Po základní části skončila první s výkonem 7.88. Czech Cumhuriyeti, ne Brno. Ale i tak třetí nejrychlejší na světě. Kamila